Takže ahoj lidi, tady je Kuky s Trimaxem, pozdrav Trimaxi. Ahoj. A vidíte, se na to naspal merch, tady se mu snažím udělat cestičku, aby nebyl jiný k nám jít. Co prodáváš, pojď sem. Shop, yeah, tu máš věcí, mining helm, asi drahé, vole, si nech. Ale anvil má, Cooper pickaxe. Dobrý, tak ho necháme. Nebo já ho nechám aspoň. Hele, já bych si mohl koupit. Co jsi tam postavil? Takový černý. To jsi udělal tím. Čím? Jak jsi boural to sklo. Jaha. Tak já to dělám. Takže v tomhle díle si postavíme sklep a když to stěneme, tak si postavíme i střechu. Jo. Tak. Každý bude mít svůj sklep, jo? Ne, uděláme to hromadně. Tak já už stavím tady. A uděláme to do určitý hloubky. Takže. Tak to propojíme. Tak je jasný, že jo. Běž na ten druhý roh tam doprava. Ne, ať máme tady takhle, víš co, ať můžu tak vyskočit rovnou. No to jo, ale budeme to stejně podkopávat celý, že jo. Jo, to je jedno. Tak. Tak, platforma. Tak potřebujeme dát navrch trošku to, tý hliněný tý ze stěny, aby to nevypadalo ošklivě. Mhm. To je ještě málo hluboký, takže já to vemu ještě asi takhle. Možná ještě trošku. Nevím, já si nedokážu moc 102D postavení představit, takže nevím, jak to bude vypadat. V té ráde se to... Dobrý. Tam půjdeme pak dolů, to on tam naznač, že půjdeme tam tady dolů pak. Dobrý, ale... A pak to takhle obestavíme dřevem. Chce tu už nový pickaxe. Že musí vlastně ještě vojet takhle, aby jsme tam mohli. Tady bude takhle. Tak. Nový pickaxe jako lepší, jo? Mhm. Z kamene jde, nebo ne? Co? Z kamene nejde? Mhm. Já vím, že pak je nějaký z toho Hellstone nebo něco mýho. Mhm. Nevím, to bych kecoval. Ten už je takový nějaký modrý nebo oranžový, ne? No. Pak je nějaký demonit. Mhm. Pak jsou nějaký lítací boty a takový kameny, ale to je strašně moc tady. Moment na chvíli. Kap. Můžu si povědat sám, heč. Maxi, uji. Utopíme ho. Hohoho. Tak. Jsem zpět. OK. Vůbec jsem tě nepomluval. No, si to potom poslechnu. No. Ještě jako takovou jedno to snížíme. No neposlechneš, ale až přijdeš, jo? To než přijdeš, takovou já to smažu. Ale kvůli je tam prý Wi-Fi na sobě. Počkej, co děláš? Já musím ještě o jedno. Ano, ne. Počkej, já to musím zastavit teda. Jenom mobil si sebou, vybereš, jo? Mhm. Mám nedovolený notebook, jo? Co? Mám nedovolený notebook, jo? No. Jak upozorňuji, tohoto video vyjde v sobotu, což Trimax bude v tuhle dobu už někde na vejletě. S kýma exotama. Ano, pozdrav všechny své spolužáky. Dřív nás exoti. Tak. No tak, no pár výjimek. Dobrý, budeme řešit zase Minecraft Terrarii, uvidíš, že budu. A tady to není celý, tam to musíme ještě propojit. Moment, já tady musím dělat. Nebo to necháme takhle divně, že to bude jenom půlka, takhle mi to jedno. Jako může to takhle divně být. Bude to extravagantní. Tak uděláme takhle, tak tam postav dřevěnou stěnu. My tam nevyskočíme. Fail. Prosím tě. Moment. Hop. Tak. Merchant se nám ubydlel a Maxwell ten někam utek. Jo, ho vykopnu určitě. Tady by se potřebovali ty stěny. Jo, hliněný. Hm. Já udělám. Jo, já tady začnu naznačím. Já mám u sebe sám. Tak. Jo, takhle. Tak kam dám tu pec, tady ji dám. Tak, ty platformičky. 168 to bude stačit na ten kousek. Tak.
Vypadí, víš to takhle ty. Co? Ty platformy tam. To se dá dělat. Hmm. Asi. No, to vymakáme a uděláme takovou vrstvu ještě. Jak chceš? Tak koukej. Takhle, takhle o jednu. Tak. Dáme sem žlutý to torčač, je to cool. Nevím. To vypadá luxusně. Chci nejdeš žlutý, no. Počkej, já se budu muset ještě jít k sobě. A tady zničím zatím ty přebytečné platformy. Abo tady v tom rohu si můžeme udělat svůj malinkatý skládek. Mhm. Co myslíš? Co myslíš? Jo, v jakém rohu? Tam, jak je to nevykopaný. Nebudeme na tu střechu? Asi jo. Tady na tu střechu. Počkej, já to tam osvětlím ještě. Pořádně, žlutě. Jak vypadá střecha? Jako střecha. Vážně? Mhm. Ale víš, co jsi tam udělat tak? Uděláme tam půdu. Víš, co jsi tam udělat takhle? Mhm. Aby to zase vyšlo, že jo? Bych naproti, bych chtěl stavět naproti mě. Co? Jo, já jsem se to musel nějak dostat. Platforma. Tak. 3. Ne, jsem to podělal. Tak, hop, hop. Op, op. Tak, pojď naproti mě, já počkám. Vychází nám to. Snad to. Tak, udělí to jako já, ještě tak. A budeme ještě dál, nebo to uděláme takhle rovinu, uděláme si tam ještě věžičku. Takhle tam. Jo, tak, okej. Okay. Uděláme si takhle ještě věžičku. Takhle. Počkej, ne, to je moc, takhle. Takhle. Ne! Ne, vyšší. Skoli. No, teďka to budu muset kopat. Ne, klidně takhle ne, ale jako, že tam uděláme víc pater třeba. Takhle. Tak to je platformy. To víš, koký architekt, to zase dopadne. Dobrý. Já myslím, že tam uděláme a ještě... Už uděláme takový ten, normálně. Protože víš co, on pak nějaký ty mobové musí vyvolat někde vysoko, nebo ne, jak to bylo, nebo že tam jsou vysoko. No tam jde vyskočit, jo, jde. Čekaj, já nevím, jak to... Tak. Ha, je tam platformu. To bych chtěl, no. No jo, a tady taky budeme muset nějak udělat platformu, ne? Jak to vypadá? Jako... No. Proč nám jsou ty mezery? Brode, tady můžou být bedny třeba častky, víš? Jo. Ty zase někdo mě otravuje, když natáčím, je to normální. Mhm. Ne, tak. Jsem hapal. Tak, uděláme. Oh. Já prvé udělám takhle, ať tam můžu udělat platformy, takže... No počkej, neudělej platformy, udělej tam nějaký takový, jak to vypadá. Co? Jak třeba takhle, počkej. Myslím, že tady udělám jako platformy. Já bych udělal spíš takhle. Aha, mně došlo. Co? Mama. Co? Já mi napsal, navštivte kanál nějaký, nevím. Může být rodičím dopisuje hvězdu lásky. Jo, 208 těho, tohodle. Bude zajímavé, jak to udělám tady takhle. Pam. Tak, takhle. Tady uděláme dveře. To, já jsem architekt, co? Mhm.
A jo. Co to asi vypadá? Bude noc. Počkej, se tady nedá spát. Se dá? Ne, nedá. Dá. Jako takhle, jako dá. Můžeš si lehnout jako, že se ti udělá spawn, ale... Právě no. Dytík paří nějakou hru zas. To jsem to tam... vymyslel teda. Jsi vychytal, jo? Co přesně, už jsem. Chci potřebuje platformu nebo něco. A udělal jsi to kladivo, aby si mohl rozbíjet ty věci. Už mám. To je dobře. To je dobře. To je jedině dobře. Tak. Tak. Super. To bude něco tady, ta stěna, ty. Proč ničíš? Protože tamhle přebývá kousek. Ježišmarja. Detailista. Teď jsem nějaký zmatený, co jsem to chtěl. Jo, už vím. Ty už se nám rozšiřuje ten barák, jo. To je úplně mega. Jestli mi to líbí víc než v Minecraftu, to 2D. Ono se s tím dá udělat fakt úplně luxusní věci, ty, ale prostě je s tím práce, no. Co se to nalaguje? Nelaguje se to, no, protože to není to včavě, myslím, že to v C++ asi. Pravděpodobně. Tak. Hlavně tady není takových detailů. Takový ty skos. Počkej, dá se na zeď položit to ruč. Nedá. Nedá. Už je noc. Půjdem se někdy vypravit do takový fialový země? No určitě. Oni skáčou po platformách, šmejdi. Půjdeme se vypravit všude, že jo? Hele, už jasný. Tady máme obě NPCčka nastěhovaný. No. Tak co, neprodáváš něco lepšího? Jo, glowstick. Všichni něco pařej, tyjo, to je hrozný. Jo, to by jsem ale mohl udělat. Iron Anvil, aha, na to nemám. Piggy Bank, jo, aha, to je kasička. Ne, to máš banku, ale to může mít každý své věci, nezávazně na sobě. Mám takový pocit. A vypadá to jako kasička. Co si vypadá divně, tam nahoře. Ježišmarja, tak... Ty jsi se mu dal. Ne. Minecraft. Ježiš, nám chodit sem ty zombíci, ty jo. Ahoj, ahoj, ahoj. Pích. Já mám otázku. No. Procházejí ti píchadla u tebe doma zdí. Ne. A tobě je boomerang, jo? Jo, koukej. Víš, to pak. Projde tu zdí. Ale přes dveře. Jo. Počkej. Ale nechtěl bych sem pro to došel. Ti ukážu, kam došel nepíchadlo. Ukaž. Ale ze spoda. Ukážu, kam došáhne boomerang, stoupni se na platformu. Trápný. Došáhnu dál. Hej, zombík! Necháš ho, zavěli ty dveře vy, NPCčka loupí. Myslím se, že to svadíš na mě. Ahoj, Marčante, co máš? Jé, ty mají glow sticky, jo, kupuju. Jenom jeden. Aha, právě se nakupuje. Já glow sticky mám rád strašně. Já ne. Protože mi zmizel. Sežeru rybu. Glow sticky jsou super super. Super super. Super. Tak. Právě koukej, glow sticky jsou super v tom, že když hodíš do vody, tak oni svítěj. Já mám iron a jinou v tom nevím, tak to se jdu něco vysměl hodit. Jo. To určitě no. Teď to si nechám líbit. 9.
Je, ty si udělám klupáč Ironovi. Ale já ti něco položím na stůl, jo. Mm-hmm. Ty to nemáš stůl, tak já si ho položím k sobě. Sleduj, sleduj, sleduj. Co to je? Hrníček. Je, já jsem ho měl hrníček. Ej, ty jsi mi rozbil můj hrneček po to pobavice, pojď sem ty hajzla. Počkej, já ho nemůžu najít. Já ho nemůžu, jo tady. Já, víš co, já jsem na něj klikal to a já myslel, že to. To je darovaný, vole, to nerozbíjej. Čeká, zase můj boomerang. Tak počkej, já jsem si chtěl teda vlastně vycraftit. Jo, mám udělat iron anvil. Jo, můžeš. Jenže celých 9 iron, to je dobře. Furt lepší než jeden gold. Tak. Ale proč ti písička nezavírají furt? To je hrozný. Můžu udělat iron chain. Jo, to se hodí. Iron chain, že jo? Hlavně udělat tu anvilku. No už to mám a udělal jsem tam iron chain. A to se dělá přece na to, jak si můžeš udělat postela. Iron chain, to se dělá na ten hák, ještě potřebuje od kostlivce něco. Jasně. Je to takový řetěz, ne? Mm-hmm. Jenže, ale tady no, tak to z toho si pak uděláš. Z toho si pak uděláš tu věc, která ti přichytává. No tak neukončíme to, už to bude asi 15 minut nebo tak nějak. OK. Co tady svítí, o to je myška. Tak jo, teda lidi, já se s vámi loučím a další díl teda můžete očekávat v sobotu večer, anebo v neděli, uvidíme. Tak jo, mějte se pěkně a ahoj. Čau.